Srdečně vás vítám u dalšího povídání z letní série rozhovorů s profíky z oblasti stavba a zařizování interiéru. Po celé prázdniny vysíláme každé pondělí a já musím ještě vypnout klimatizaci, což jsem zapomněla. Takže znovu prostě po celé prázdniny vysíláme, jak asi už víte, každé pondělí v 9 hodin ráno živě na Facebooku, YouTube a LinkedIn, takže si nás můžete naladit na platformě, která vám vyhovuje. Já se jmenuji Iva Šmídová, jsem interiérová designérka a zakladatelka projektu Bydli lépe, který pomáhá ženám zařídit si praktický a útulný domov. Mými kurzy a výzvami prošlo již více než 5000 žen a nic mě netěší více, než když vidím, že díky úpravám v našich domovech přichází do života ještě více radosti. Dnes je tu se mnou profík na stavbu, pan Leoš Marek Sadil, majitel firmy Stavba a design, se kterým si budeme povídat o velmi aktuálním tématu a o to o stavění v dnešní době. Jeho firma se specializuje na kompletní rekonstrukce bytů a jaké další služby ještě firma nabízí, to už mi poví přímo můj host, kterého tímto tady vítám. Dobrý den. Dobrý den, Leoši. Ta situace vlastně ve stavebnictví je taková, jaká je. Myslím si, že ty zdroje, které třeba můžeme najít na internetu, občas mohou být trochu zavádějící, zvlášť třeba v uvádění procent, o kolik se co zdražilo, protože vlastně málo kdy se třeba uvede, jakoby z které doby vlastně, od které doby se vlastně to zdražení počítá, protože samozřejmě, že pokud bychom počítali třeba zdražení materiálu z doby, kdy vlastně ceny byly úplně nejnižší na trhu, tak samozřejmě tam ta procenta výrazně stoupají. Jak je to vlastně tedy nyní s dostupností a hlavně s cenami stavebních materiálů na trhu? Tak ono je to poměrně komplexní problém. My řešíme to zdražování nebo ten nárůst cen, bereme, řekněme, 2 roky zpátky, kdy začal COVID, protože COVID byl významným faktorem, který zahýbal cenami materiálu, a to z toho důvodu, že materiál je, ono to není o tom, že by ten materiál nebyl, ale on nebyl, kdo by ho zpracoval, protože byli jsme v lockdownu, zavřeli nám různé továrny, různé výrobní závody, takže v průběhu těch posledních 2 let díky covidu vlastně došlo k tomu, že ten materiál nebyl dostupný právě proto, že ho neměl kdo zpracovat. Takže zdražování materiálu se týká zejména hlavních 3 komodit, a to je dřevo, polystyren a ocel. Ale kolik dřeva, kolik polystyrenu, kolik oceli potřebujeme do rekonstrukce bytu? Potřebujeme ho minimálně, to znamená, že co se týká rekonstrukcí bytů, tak tyto komodity nebo to zdražování nebylo tím významným faktorem, proč by se měla třeba rekonstrukce bytů zdražovat. Ty materiály potom se promítají do velkých staveb, to znamená, když budete stavět třeba nějaký bytový dům nebo rodinný dům, tak ho budete tam mít spoustu oceli, do betonu budete tam mít spoustu třeba trámu, když budete dělat krov střechy, budete tam mít spoustu polystyrenu, když budete zateplovat dům. A tam potom dochází a došlo samozřejmě teda těm nárůstům. A mohu se zeptat, ale ještě můžu se tedy zeptat, vy se specializujete na rekonstrukci bytů a řekl jste, že vlastně u té rekonstrukce bytů k tomu nárůstu takovému vlastně nedošlo, což je teda samozřejmě dobrá zpráva, ale předpokládám, že tam zase určitě došlo k nějakému nárůstu ceny prací, že jo? Protože samozřejmě jakoby chybí nám řemeslníci, jo? Chybí vlastně ty lidé, co mají dělat práci, ať už stavební a další řemesla. Jak to tam určitě je? Určitě je to tak, že vlastně v momentě, kdy přišel COVID, tak došlo k uzavření hranic a my jsme významně trpěli tím, že naši ukrajinští pracovníci, se kterými standardně pracujeme, tak nám zůstali na Ukrajině. To bylo v roce, vlastně teď máme 2022, takže to bylo v roce 2020. Oni nám v březnu odjeli na nějaké jejich svátky, prázdniny, prostě odjeli se na týden domů, prostě už se nám nevrátili a vrátili se nám, vlastně odjeli v březnu a vrátili se nám třeba v červenci nebo v srpnu, protože prostě nebyli schopni se dostat do České republiky díky uzavírce hranic. No a samozřejmě to se potom propsalo jako do cen celkových, protože sice byl materiál, ale nebyl, kdo by s tím materiálem pracoval. Dneska je ta situace trošku jiná.
Vlastně díky válce na Ukrajině máme docela dost kapacit. Nechci říct díky, protože samozřejmě ta situace není dobrá, ale samozřejmě ta okolnost teda přispěla k tomu, že ukrajinští pracovníci prostě nejezdí domů, znamená, jsou tady a je jich jako poměrně dost, takže personální kapacity máme. Zhruba 3 až 6 měsíců zpátky jsme řešili problémy týkající se právě materiálů, protože díky zase covidu, který byl, nebo na vlně covidu, na kterém jsme jeli ty poslední 2 roky, tak materiál nebyl dostupný. A my jsme teď vlastně na takové jako jakési houpačce, to znamená, buď to máme materiál, nebo máme lidi a každopádně se nám to všechno nepotkává dohromady. My jsme Já bych ještě řekl, že my jsme vlastně stavební firma, která má diverzifikované zakázky. To znamená, my děláme jak rekonstrukce bytů, tak děláme i větší stavby. Takže samozřejmě na těch rekonstrukcích bytů my máme samozřejmě jak kapacity toho materiálu, tolik na té rekonstrukce bytu nepotřebujete. Na těch větších zakázkách samozřejmě se potýkáme s problémy, že významný nárůst oceli, významný nárůst polystyrenu a těch komodit, o kterých jsem již hovořil. A významný nárůst, ještě se jednou vrátím k těm cenám. Počítáte významný nárůst, tedy jakoby porovnáváte kterou dobu, jakou cenu, v jakém roce, jakou cenu a s jakou cenou jakoby teď, teda v této chvíli? My to porovnáváme právě s tou předcovidovou dobou, protože vlastně od té doby, kdy začal covid, tak to cenové prostředí je velice turbulentní a vlastně došlo de facto u dřeva a u oceli došlo k zdvojnásobení cen, těch základních cen, to znamená té základní suroviny. U polystyrenu, u některých polystyrenů došlo až k 5násobnému zdražení. Ale ty ceny už se vlastně vrací teď postupně zpátky, netýká se to polystyrenu, ale třeba u toho dřeva a oceli, tak ta cena se vlastně vrací zpátky. Rakousko je plné dřeva, není to o tom, že by dřevo nebylo, ale nebyl prostě, kdo by ho zpracoval a momentálně ty výrobní závody, které ty zpracovatelské závody, ty už dneska pracují jako na plné obrátky, takže samozřejmě tím, že se doplňují ty sklady a vykrývají se objednávky, tak samozřejmě ta cena té zpracované suroviny už se klesá zpět. To je samozřejmě pozitivní zpráva, takže tím, že vlastně se tak nějak zablokovala cesta dřeva k nám z Ukrajiny, protože z Ukrajiny se hodně dřeva k nám dováží nebo dováželo, tak vlastně se našly tady jiné zdroje v sousedních zemích. Jo, přesně tak to je, samozřejmě. Ta cena oproti vlastně dřevu, dejme tomu z Ukrajiny a dřevu z Rakouska, teda je nějaká srovnatelná, nebo? Neumím to posoudit, asi to nehodnotíme, my vlastně si hlídáme tu nákupní cenu té zpracované suroviny a řekněme, že ty nejvyšší kulminace byly, řekněme, na konci loňského roku, znamená říjen, listopad, prosinec, to bylo období, kdy prostě to železo i dřevo bylo 2x, někdy i mnohdy 3x dražší. Dneska ta cena už jako systematicky klesá dolů. Samozřejmě této situace využilo celá řada stavebních firm, využil to trh jako takový. Zákazník je neznalý, neumí posoudit samozřejmě tu situaci. To znamená, že celá řada stavebních firm extrémně zdražila a vlastně se odkazovala na tu situaci, která je na trhu a vlastně profitovala z toho poměrně významně. Já vlastně, nebo naše společnost se k tomu staví tak, jak vlastně vám to dneska prezentuji. Znamená, my pracujeme s nějakou relativně nízkou marží a pracujeme s ní tak, že i klientům vysvětlujeme, jaká je situace. Znamená, ano, zdražila se surovina, ale kolik potřebujete dřeva, kolik potřebujete oceli na rekonstrukci bytu. Přesně tak. To jsem docela ráda, že o tom mluvíte, protože já sama jsem se setkala samozřejmě ve své profesi s tím, že je teď obrovský jako rozdíl mezi vlastně cenami, které poptáváme u různých dodavatelů, tak opravdu ty ceny jsou třeba až jako trojnásobně jiné. Jo? A teď si vlastně vemte, jak se v tom má ten koncový uživatel vyznat, že jo? Jakoby proč to teda je, jestli to, ta levná cena znamená prostě opravdu hodně nízkou kvalitu nebo nějaká ta střední, jo? Jakoby jestli opravdu jde o materiál, nebo vlastně o co vlastně jde, jestli teda o to tu kvalitu
kvalitu toho zpracování. Jo. Je to opravdu velmi podle mě takové komplikované, aby ten koncový uživatel vlastně, nebo ten koncový zákazník se vyznal vlastně v tom procesu cenovém. No. Co byste jim doporučil třeba, jakoby, když si poptávají třeba tři stavební firmy nebo nějaké jiné práce, dílčí třeba práce, jak postupovat, jako vybrat teda tu jenom podle ceny? Asi ne, ne? Tak ta cena by neměla být tím primárním faktorem. Samozřejmě musíte hodnotit nějakou zejména reference, nějakou zkušenost, ať už osobní, nebo zkušenost nějakého svého známého kamaráda, kohokoliv, kdo prostě vám může poskytnout jakoukoliv referenci. Asi v dnešní době určitě je dobrý internet, určitě bych si v případě, že bych rekonstruoval byt, tak bych se podíval, začal bych na Google, šel bych s nějakými klíčovými slovy typu rekonstrukce bytu, stavba rodinného domu, podle toho, co prostě budu chtít hledat. Podíval bych se na firmy, které mi tam vypadnou na první stránce, na prvních dvou, třech stránkách. Podíval bych se na ně, poslal bych jim poptávky. Hledal bych, díval bych se na to, jaká mi přijde nabídka, jak vůbec ta nabídka vypadá, jestli to je jeden řádek ceny, tři řádky ceny, nebo jestli je to nějaký strukturovaný rozpočet. Jakou to má i grafickou úpravu, protože samozřejmě podle toho, jak vypadá ta nabídka, tak podle toho tak bude i vypadat ta společnost, kterou potom budu do budoucna pracovat. Díval bych se samozřejmě na reference, díval bych se prostě na celou řadu věcí s tím spojených a samozřejmě vybíral bych se potom i podle ceny, určitě bych rozeslal jako více nabídek, protože dneska ta situace na stavebním trhu je taková, že stavební firmy nejsou, kvalitních stavebních firm je málo a za předpokladu, že rozešlete na rekonstrukci bytu 20 poptávek, tak si myslím, že vám přijde tak třeba 3, 4, 5 nabídek a ty zbylé firmy třeba vám ani vůbec nezareagují. Takže a to si myslím, že to je ještě ta optimistická varianta, Leoši, že vám to skáču, protože vím, že kolikrát třeba přijde jako jedna nebo dvě. Jo. Jo, takže opravdu jako je to tak, jak říkáte. A ještě jsem chtěla k tomu strukturovanému rozpočtu, protože někdo si neumí představit vlastně, co to je, tak v podstatě jde o to, že buď dostanete třeba nějaké PDF-ko, většinou to bývá, kde vlastně budete mít teda jakoby položky, položkově vlastně to oceněné a někdo samozřejmě vám napíše tak prostě, já nevím, rekonstrukce bytu, ve který je jakoby nějaké, zmíní třeba jenom nějaké ty práce nejdůležitější a potom vlastně ty nějaké ty práce dokončovací a tak dále třeba do toho zahrnou a dají vám vlastně jednu cenu. Takže já osobně vždycky vyžaduji samozřejmě položkový rozpočet, protože jinak nemáte šanci vlastně porovnat ty dvě nabídky. Předpokládám, že budete se mnou souhlasit, Leoši, je to takové v pořádku. Ono je to poměrně komplexní problém, který vychází od, řekněme, toho architektonického návrhu, protože za předpokladu, že nebude kvalitní architektonický návrh, nebudeme moci kvalitně ocenit architektonický návrh a nebudeme mít kvalitní rozpočet, případně položkový rozpočet, který ještě můžeme dělit na rozpočet orientační, ve kterém bude celá řada takzvaných KPL položek, nebo budeme mít rozpočet strukturovaný a to je rozpočet takový, který, ve kterém ty jednotlivé položky jsou rozpitvány takzvaně na molekuly a jste schopná potom podle toho nějak tu stavbu kontrolovat, řídit, případně zejména u rekonstrukcí řešit nějaké změny, řešit nějaké méně práce, více práce a podobně. Takže a ta problematika je poměrně komplikovaná nebo komplexní, je to na samozřejmě daleko delší vyprávění, ale my vždycky říkáme, že čím kvalitnější je architektonický návrh, projektová dokumentace, tak tím rychlejší a levnější je stavba. Přesně tak. A to jsem moc ráda, že jste to zmínil, protože to je přesně to, co vždycky jako říkám, že se mi často stává, že klienti nebo nějací zákazníci třeba online, tak si stěžují, že třeba mají špatnou zkušenost s řemeslníkem. A já vždycky jim říkám,
To se samozřejmě může stát, ne že ne, ale vždycky se ptám, jaké jste dali vlastně podklady tomu řemeslníkovi. Jo? Protože pokud vlastně mu řeknete, že chcete tady tuhle dlažbu, tuhle, ale už mu neuděláte spárořez, už neuděláte jakoby nějaký nákres, kde prostě potřebujete mít co vyvedené a tak dále, tak ten řemeslník to automaticky udělá podle toho, na co je zvyklý, že jo. A vám se to potom nemusí líbit, nebo klientům se to potom nemusí líbit. Jo? Takže přesně tak to já vždycky strašně zdůrazňuji, protože jako jasně, může se stát, že narazíte na někoho, kdo prostě na firmu, která to neodvede, prostě dobře, možná má příliš mnoho práce, takže spěchá nebo cokoliv se může samozřejmě stát, ale vždycky je potřeba se podívat, jestli není jakoby opravdu chyba i na té druhé straně, jestli ty vstupní informace ta firma vlastně dostala takové, že podle nich vlastně může ten projekt vlastně provést. Ono to vychází z situace, že klienti nejsou ochotní platit za intelektuální know-how a vlastně klient je ochoten zaplatit za cihlu, už méně je ochoten zaplatit za to, že někdo veme cihlu a někam jí dá. A už vůbec není ochoten zaplatit za to, že někdo vymyslí, odkud kam se ta cihla měla vzít a kam se měla dát. A my u našim klientům se snažíme toto vysvětlovat a vysvětlujeme jim to, že za předpokladu, že utratí od 5-10% za architektonický návrh a projektovou dokumentaci a případně i prováděcí dokumentaci, tak je to něco, co vlastně se jim ve finále vrátí, protože pak nebudou přešlapovat na stavbě a nebudou si říkat, a tahle ta zásuvka tam měla být tady o 10 cm doleva a nebo doprava. A proč by měla být doleva a nebo doprava, protože my budeme mít 160-kovou postel nebo 180-kovou postel. A ta světlo na tom stropě, to má být posunuté na ten stůl. A jaký máme ten stůl? Je, bude dvoumetrový nebo 1,80 m? A to je celá řada prostě faktorů, který samozřejmě potom ovlivňují tu realizaci. A my když potom my odmítáme jakékoliv zakázky, kterým nemáme kvalitní projektovou dokumentaci, protože víme, že to je vždycky cesta takzvaně do pekel. A vlastně chceme dělat vlastně podle kvalitní projektové dokumentace, aby vlastně jsme měli možnost, aby jsme to měli možnost nacenit, aby vlastně ta cena byla co nejpřesnější hned od úvodu, aby jsme měli co nejméně změn v průběhu té realizace. No a aby samozřejmě jsme to mohli potom nějakým způsobem vyhodnotit. To znamená, odevzdáváme hotové dílo a to dílo by mělo kopírovat prostě tu původní myšlenku toho architekta nebo toho designéra nebo toho někoho, kdo prostě vlastně to celé vymyslel. Na našich stránkách se této problematice věnujeme. Máme kapitolu, která se jmenuje architektonické návrhy. Je tam nějaký vzorový příklad, jak by vlastně měla vypadat projektová dokumentace nebo nějaký architektonický návrh na rekonstrukci bytu, aby ty klienti si vůbec uměli představit, co se vlastně zatím skrývá, že to není jenom jako jedna nějaká A4, jedna nějaká omalovanka, ale je to soubor výkresů, které prostě na sebe musí navazovat. A klientům vždycky říkáme, že za předpokladu, že se rozhodnou třeba do koupelny vyměnit smysl otáčení dveří, tak se to týká 4 výkresů. A týká se to teda toho výkresu těch dveří, týká se to elektroinstalace, protože musím tu zásuvku, teda ten vypínač musím dát někam jinam, na druhou stranu. A týká se to samozřejmě té podlahy a té dlažby, které posouvám potom tu spádu, protože jsem otočil smysl otáčení dveří. A samozřejmě v těch realizacích máme zkušenost takovou, že jakmile ty klienti nám potom začnou v průběhu realizace do toho zasahovat, tak zpravidla, nebo nechci říct, že to zpravidla končí fiaskem, ale víceméně celý ten návrh, který je poskládaný a který má nějaký smysl, tak se vám najednou začne se vám to celé sypat a vlastně najednou jedna věc vždycky koresponduje s druhou a najednou ve finále ten výsledek je tristní, takže my máme u nás ve firmě k tomu přistupujeme tak, že i když k nám přijde klient a přijde už třeba s nějakým architektonickým návrhem, tak my zpravidla tento architektonický návrh necháme překreslovat našimi vlastními architekty, aby vlastně jsme měli
jsme se dostali do nějakého standardu, že ta projektová dokumentace prostě je v nějaké verzi, podle které se to dá prostě nacenit a postavit. Určitě, určitě. To jsem moc ráda, že to zmiňujete, protože přesně, já vždycky říkám, hlavně nedělejte změny ve chvíli, kdy už se staví, jo? Protože často se stává, že prostě, že jo, majitelé přijdou na stavbu, že jo, tam je nějaký kontrolní den, že jo, a teďka jeden řemeslník řekne, no ale tohle to by bylo lepší prostě udělat takhle. A ono to v té chvíli vypadá, jako že to je dobrý nápad, jo. Ale už si člověk v té chvíli neuvědomí, že to opravdu má, navazuje na další 3, 4, 5 věcí a že ve chvíli, kdy vlastně změníte tu jednu věc, tak prostě se to složí jako domeček z karet, ten zbytek, jo, a potom se může udělat opravdu velikánská chyba a právě přesně jak říkáte, potom to stojí zase další peníze, zase to stojí nějaké předělání, nějaké více náklady, jo. Takže ve finále to, co byste ušetřili za toho architekta nebo designéra, za opravdu kvalitní přípravu podkladů, která mimochodem může trvat velmi dlouho, takže rozhodně bych doporučila, abyste začali minimálně rok před vlastně nějakou plánovanou změnu u vás doma, tak prostě samozřejmě neušetříte, jo, vůbec vlastně nic, jo. U nás ve firmě pro nás kreslí zhruba 12 architektů a řekněme, že průměrná projektová příprava je kolem 3 měsíců. To je taková jako optimistická varianta. Máme spoustu klientů, kteří si koupí byt a přijdou a řeknou, potřebujeme nejlépe zítra začít stavět. Říkáme tak, jako počkáme chvilku, rozmyslíme si to, začneme to kreslit. No, nemohli byste zítra začít bourat? No, já říkám, určitě bychom nemohli, protože pak stejně budeme čekat, budeme stát. Jako ni... A ty klienti to takhle mají, prostě oni si myslí, že dobře, tak zítra začnete s těmi bouracími pracemi a mezi tím to jako dovymyslíme a dokreslíme a tak. Takže skutečně řekněme, že jsme schopní úplně v nejkratší době jsme schopni třeba kolem měsíce, měsíce a půl připravit jako kvalitní architektonický návrh. Průměrná doba, tak jak my máme ty klienty, je kolem 3 měsíců. Máme některé experty, mám jednoho kamaráda, kterému už 4. rokem rekonstruujeme byt, nebo rekonstruujeme rodinný dům v Popovičkách a a už asi 15krát vyměnil obklady z nějakého formátu na velkoformátový. Teď máme poslední verzi, že teda nebudou obklady a že tam bude nějaká epoxidová stěrka. Tak je to úplně jako žalostný stav. Jo. Takže a to je přesně souvisí s tím, že on říkal prostě tak začni zítra, to my to dovymyslíme a s manželkou nejsou schopni se prostě rozhodnout. Tak to, co si mluvíme, prostě přešla znamená. Přesně tak to je, no. Proto já taky vždycky říkám, musíte opravdu začít jako dopředu, jo. Já třeba, že jo, ve svých kurzech nebo v akademii, jo, tak vlastně vždycky říkám, jako i když to plánujete za rok, za dva, pojďte se to naučit teďka, protože často se stává, že si sice třeba někdo najme designéra nebo architekta, ale ten člověk tomu malinko potřebuje rozumět. Samozřejmě nepotřebuje rozumět technickým věcem, to je jasný, ale potřebuje minimálně zjistit vlastně, co on chce, co on potřebuje, jo. A to je docela často kámen úrazu, protože často vlastně on neumí dát vlastně žádné podklady tomu architektovi nebo designérovi, neumí vlastně vyjádřit vlastně ty jeho základní potřeby a to, co vlastně ho dělá šťastným, co vlastně opravdu jakoby v jakém prostředí chce žít, jo, a pokud vlastně nedá to správné zadání, tak vlastně už jakoby i ten projekt je mnohem komplikovanější pro toho designéra nebo architekta vlastně navrhnout. A často musím říct, že když třeba pracuji pro klienta, jsou to třeba větší stavby nebo zařizování celých domů, tak opravdu jenom vlastně poznat toho klienta z mé strany, přestože dostane dotazník, jo, přestože máme úvodní různé pohovory a tak dále, tak mi trvá třeba 3 měsíce. Vlastně samozřejmě v průběhu toho už pracuji, ale vlastně jako opravdu trvá to, než vlastně zjistím tu jeho jako podstatu, tu jeho esenci, abych vlastně byla schopná mu vlastně pomoci zjistit, co on vlastně chce, protože často vlastně jsme tak jakoby zaměstnaní, že jo, řešíme děti prostě a školy a školky a práci a nákupy a tohle a všichni prostě mají hrozně moc práce a samozřejmě, když někdo nepracuje v oboru, tak vůbec nemá vlastně myšlenky už pak na to nebo nemá tolik energie, aby vlastně zjistil, co vlastně on sám potřebuje od toho
svého nového domova. Jo? Takže já vždycky říkám opravdu, jako dejte si na to hodně času a začněte prostě tím, co vy vlastně chcete, co vlastně se vám líbí, co vám dělá radost. Jo? Když přijdete do nějakého prostoru, tak jako na co se podíváte jako první a vlastně co vás jako zahřeje u srdce, když tam vidíte třeba, jo? Nebo jak se cítíte v takových barvách a v takových. Jo? Takže ono právě přesně říkám, opravdu dejte si opravdu hodně, hodně času na tu samotnou přípravu, ještě vlastně, než se začne kreslit, ještě než se přesně už začne stavět, to už je samozřejmé, že to musí být všechno na papíře, jo, ale je to vlastně, to trvá hrozně dlouho, no. Je to tak, no. Je to přesně tak, jak říkáte. Já si myslím, že by měla existovat nějaká osvěta u klientů, kteří zamýšlí jakoukoliv realizaci podobného nebo jakoukoliv stavební realizaci. Vlastně, a měli by znát vlastně ty procesy, jak si vlastně tu celou věc jako skoordinovat. Jo? To znamená, že existuje nějaká projektová dokumentace, že v některých případech teda potřebuji posvěcení stavebního úřadu za předpokladu, že teda ty změny jsou nějakého rozsáhlejšího charakteru, že zasahují třeba do statiky nemovitosti nebo v případě, že to je třeba novostavba. A že bych měl vědět, měl bych umět posoudit kvalitu té projektové dokumentace, protože za předpokladu, že budu tlačit na cenu, tak dostanu nějakou omalovánku, podle kterých se nedá ani stavět, ani se nedá cenit. A pak samozřejmě v momentě, kdy s takovou dokumentací navštěvuji stavební úřad, nebo ji rozesílám stavebním firmám, aby mi ji nacenili, tak samozřejmě nemůžu dostat odpovídající výsledek, který očekávám. To znamená, nemůžu dostat prostě perfektní, nebo nemůžu dostat prostě tu cenu, co to má stát. A nemůžu samozřejmě očekávat, že ten stavební úřad mi takovou dokumentaci zakceptuje a že se tam nebudu prostě xkrát vracet a nebudu to xkrát doplňovat, což mi bude stát samozřejmě zase další peníze. A ten architekt mi řekne, no, když jsem ti to říkal, ale že teda to musí být takovýhle fáze a ty jsi to prostě akorát nechtěl zaplatit a neposlouchal si mě. A vlastně by mělo, ten klient by měl být nějakým způsobem trošku seznámen vlastně s tou celkovou problematikou vlastně z hlediska té organizace, z hlediska toho managementu, toho celého procesu. Protože klienti k tomu přistupují tím, že tu problematiku neznají, my narážíme na takový poměrně běžný problém, který se nám stává, že klient šetří na architektonickém návrhu, takže nějaký kamarád architekt mu prostě nakreslí něco, co je prostě víceméně ve fázi studie, ale rozhodně se to nemá nic společného s projektovou dokumentací. No a pak samozřejmě s takovými omalovánkami prostě běhá po trhu, hledá si nějakého dodavatele, aby ten druhý si někoho, kdo mu dá samozřejmě nejlepší cenu, nebo prostě kdo mu je ještě tomu trošku sympatický. No a pak samozřejmě v průběhu té realizace dochází k takovému trojúhelníku, kdy vlastně stavební firma říká, no a to teda máme postavit jak, protože toto není prostě v té projektové dokumentaci nakreslené. No, tak ten klient se vrací k architektovi a začne říkat, no a pane architekt, jako jak to, že jste mi tohleto nenakresl, a ten se u toho začíná kroutit a řekne, no tak to je přece úplně jasné, to v té stavební firmě, to jsou, co jste si to vybral za stavební firmu, že jo, stavební firma začne se zase ohrazovat jakoby vůči architektovi. No a ten klient, který je vlastně naprosto neerudovaný, tak vlastně on má dělat potom toho ombudsmana, toho problému nebo toho soudce, toho rozhodčího, a vlastně má posoudit ze své pozice, kdy tomu vůbec nerozumí, jako kdo má pravdu, jestli to je teda ten architekt, nebo jestli to je ta stavební firma, a dochází vlastně většinou k fiaskům. A se potom tyhle ty problémy dostávají, protože my vlastně přicházíme potom na ty rozestavěné stavby a kdy klienti volají mayday, mayday a pojďte nám pomoct a pojďte nás zachránit a co máme dělat. A vlastně my do těch vztahů potom nenastupujeme jako dodavatel, ale snažíme se těm klientům pomoct a vysvětlit jim vlastně, kde byl ten problém, a říkáme jim, dobrý, tak prostě zastavte to na chvíli, dokreslete si to, dovymyslete si to,
dejte to té stavební firmě, ať to potom dopočítá a pak pokračujte dál. Ale většina těch problémů, které jsou, tak jsou skutečně vlastně z nedostatečné přípravy, to je to, o čem jste hovořila vy, a z nedostatečné, vlastně z nekvalitních dokumentací, podle kterých se má stavit. Přesně tak, protože někdy mám pocit, že vlastně lidé jakoby se příliš spoléhají samozřejmě na tu dodavatelskou firmu nebo vlastně na ty externí dodavatele a vlastně málo si zjišťují vlastně o tom, jaké kroky podniknout, jak vlastně funguje ten návrh, jak funguje vlastně stavba zařízení interiéru, jo, odkud musí začít, kam se má dostat vlastně a jaké jsou ty kroky mezi, že jo, protože... Jako vemte si, že vlastně, když bych chtěla upéct koláč a vůbec bych nevěděla, jak se to dělá, nikdy jsem prostě koláč nepekla a teď bych prostě si nevzala ten recept, že jo. Prostě bych šla a zkusila bych tam dát trochu mouky, něco, říkala jsem si, no tak asi tam byly rozinky, že jo, no, možná vejce by to, aby to drželo pohromadě a teď bych prostě z toho něco udělala, tak jak by ten koláč mohl vypadat, že jo. Ale když prostě půjdu na Google, vyhledám si ten recept, že jo, nastuduju si ho, věnuju tomu nějaký čas, nastuduju si ten recept, že jo, teďka půjdu do toho obchodu, koupím si ty ingredience, co jsou na tom receptu, že jo, tak jak to pak dopadne, že jo, ten koláč, tak všichni si budou užívat tam maskat, protože ten koláč bude skvělý, jo, ale lidi mají prostě jakoby nějaký pocit, že přímo zařízení interiéru třeba, když to vezmu, takže jako zvládnou sami, protože vlastně, jako, a přestože třeba jakoby neví, ale že to zvládnou sami, protože se podívají na nějaký obrázek třeba a zkusí to jakoby reprodukovat, ale ono to zase není tak jednoduché. Jo? A často právě jakoby to skončí tak, že oni jsou pak z toho tak ve stresu, že vlastně už třeba i ty kontrolní dny, všechno pro ně je tak strašně stresující, že třeba ta stavba pak zaprvé se protáhne na rok, na dva, na déle. Jo? Teď oni prostě dochází jim peníze. Jsou z toho ve stresu, takže potom schválí jakékoliv řešení, jenom až, aby už to vlastně měli jakoby z krku a nemuseli to řešit, protože já je úplně chápu. Ono opravdu jako stavět nebo zařizovat vlastně při práci a při rodině a všechno je opravdu už samo o sobě stresující. Jo. Ale přesně si myslím, že prostě je potřeba investovat vlastně do toho, aby teda člověk si koupil ten recept, jo, a prostě udělal to podle toho. No. Protože tohle třeba já učím ve svém kurzu, že jo, útulný domov krok za krokem, kde prostě zase učím samozřejmě, jak si navrhnout interiér, ale ono to samozřejmě souvisí strašně moc i s tou realizací, protože samozřejmě já vždycky říkám, jako útulný domov začíná na stavbě, to je takové moje motto, protože prostě ve chvíli, kdy tu stavbu nepřizpůsobíte tomu interiéru, když stavíte dům, tak vlastně ten interiér potom se vám bude těžko do té krabice vlastně pasovat, jo. Je to psychologie zákazníka, klienta, který vlastně v té naší branži se objeví a který realizuje vlastně nějaké stavební dílo, ať je to rekonstrukce nebo stavba. My pozorujeme poměrně opakující se jev a to je, že zhruba v momentě, kdy jste zhruba v 80-90% vlastně té realizace, tak ty klienti se začínají nějakým si způsobem prostě hroutit. A vlastně, a aniž by se jich to týkalo, protože jich se ten problém netýká, ty problémy, které na té stavbě jsou, tak to jsou ty jsou naše jakoby stavební firmy. A ty klienti se nám kolikrát hroutí, týká se to zejména jako starších ročníků, čím starší je klient, tak tím je senzitivnější vlastně na dodržení termínů, na kvalitu provedených prací a na to, aby vlastně se s ním udržovala komunikace a aby on ovšem věděl. A stává se nám, že vlastně ty klienti vlastně najednou máme zkušenosti s tím, že nám brečí manželky na stavbách, prostě jako že ta situace je naprosto šílená, že vlastně už tam, že už chtěli bydlet, že nám během stavby jako 15krát překopali projekt a že se navýšil prostě třeba dvakrát rozsah díla, tak naprosto neakceptují to, že vlastně by samozřejmě se ta stavba díky tomu i měla jako protáhnout a očekávají, že teda samozřejmě to bude všechno splněné jakoby v tom původním termínu. No a my, když třeba roční stavbu potom díky tomu třeba odevzdáváme třeba o měsíc nebo o dva měsíce později, tak vlastně v momentě, kdy dochází k tomu termínu, k tomu původnímu deadlineu, tak ty klienti mají nějakou takovou tendenci vlastně se jako úplně sesypat a vlastně najednou ztrácí důvěru a nečekají a vlastně myslí si, že se to nikdy nedodělá, protože oni vidějí pořád prostě tu spoustu těch nedodělaných věcí. Já jsem měl takovou jednu osobní zkušenost i se svojí matkou, kde se jí rekonstruoval byt.
A vlastně ten výsledek byl takový, že měli jsme asi týdenní zpoždění jako proti původnímu nějakému plánovanému termínu. Dal jsem tam úplně ty nejlepší stavby vedoucí, nejlepší lidi, nej, všechno nej, to jsme měli ve firmě, aby jsme prostě samozřejmě neměli žádný rodinný problémy. No a skončilo to tak, že jsme se teda s maminkou jako asi tak jako půl nebavili, protože vlastně jsme čekali třeba na interiérové dveře, který si objednala, víte, jak je to s dveřmi, ty prostě vždycky trvají a maminka se tam prostě už jako nutně chtěla stěhovat a prostě do skříní si chtěla dávat své věci. Já říkám, mami, nelez mi do toho bytu, prostě nedávej si tam nic, prostě jak to je tak. No. Takže k tomu, myslím si, my dneska klientům říkáme, že my je o tomhle tom informujeme a říkáme jim, až se bude blíže stavba do konce, tak je možný, že vlastně vám bude připadat vlastně, že ta stavba trvá dlouho, že ty věci prostě, že to neocípá, že prostě ty věci neběží tak, jak si vy představujete, protože prostě si ty věci jsou naobjednané, čeká se na dodávku materiálu, prostě na nějaký subdodavatele, na nějaký prostě na nějaké koordinace a to, že prostě tam přijde truhlář přijde prostě ve čtvrtek namontovat nějakou část ve stavných skříní a přijde až pondělí, tak to není prostě nic špatně, že tam nebyl v pátek, ale prostě taková ta situace je. A my si držíme prostě ten den D, jako kdy vám to máme celé odevzdat prostě podle smlouvy nebo prostě podle nějakého prodlouženého termínu, který máme prostě spolu domluvený. A informujeme ty klienty vlastně, že k tomuto dojde a že to je věc, který vlastně se nám jako opakuje a pozorujeme ho na klientech a říkáme jim to dopředu. A vlastně v momentě, kdy se nám pak na těch sebách začínají hroutit, tak je vracíme zpátky na ten začátek a říkáme, a když jsme vám to říkali, ale je to normálně úplně je to typický psychologický jev, který se nám prostě cyklicky opakuje. Takže jenom vás poprosíme, kdybyste třeba nám teď chvíli na tu stavbu nechodili a my vám to odevzdáme, až to bude hotový. Možná to napsat přímo do té nabídky. Jo? Na začátku té spolupráce tam napsat tak jakoby klauzuly do větek a vlastně popsat tam teda, jako co se děje v těch 80%. Já teda musím říct, že já mám trošku jinou zkušenost, protože teda jsem stavila dům své mámě taky, takže to bylo taky hodně zajímavé. Ta zase naopak, vlastně my jsme vybrali stavební firmu a ona se s nimi jakoby skamarádila a teď jim pořád jako něco omlouvala je, pořád jim něco jako odpouštěla, takže ve chvíli, kdy tam prostě udělali něco evidentně špatně, protože na té dokumentaci prostě bylo, že tam je půlkruhový nebo čtvrtkruhový sprchový kout a oni tam prostě vydlážili mozaiku do čtverce, jo, navíc tam mělo být podlahový topení a ona prostě jako pořád je jako omlouvala, jo, a já jsem měla hrozně těžkou pozici, protože já jsem potřebovala na ní zatlačit, aby prostě odvedli tu práci tak, jak mají, že jo, a prostě ona pořád vždycky, no ale tak to je dobrý, no tak já jim možná zavolám, nebo tohle, bylo to jako docela komplikovaný a musím říct, že tenhle jev teda jsem viděla jako několikrát, že třeba u klientů, kteří si najali a třeba si tu stavbu jako by sami spravovali nebo hlídali, a tak oni často se třeba jako skamarádí s těmi řemeslníky a vlastně očekávají, že to jako bude mít nějaký lepší efekt, že on ta stavební firma tím pádem, když jsou jakože kamarádi a tykají si tam na stavbě, takže jako teda to udělá lépe, tu stavbu. Jako jo. Ale ona je tam pak strašně, to je tak tenký led, ona tam je totiž pak velmi špatná výchozí pozice pro jakékoliv jednání, prostě i později, takže já musím říct, že většinou jakoby třeba s klienty si opravdu jako vykám až do té doby, dokud jim neodevzdám ten projekt, a i když se skamarádíme, protože ty projekty někdy jsou opravdu na rok a půl, tak prostě třeba se skamarádíme samozřejmě, ale opravdu to tykání si většinou nechám až opravdu, až úplně to odevzdám a vím, že to je v pořádku, tak řeknu, hele, super, teď si můžeme prostě potykat, jo, a je to fajn. Takže zase mám takový jako opačný problém, že potom ta vyjednávací pozice vlastně s tou stavební firmou, pokud jste příliš jako s nimi zpřátelení, tak může být mnohem těžší teda. Jo, ta familiárnost úplně není žádoucí, jak říkáte, jak pro toho klienta, tak třeba i pro nás jako pro stavební firmu je daleko lepší, když tam máme prostě nějaký odstup, když ten vztah je spíš na té profesionální úrovni a když se pohybujeme prostě v nějakých mantinelech a pak samozřejmě na konci se klidně s kamarádi můžeme, ale v průběhu té stavby to prostě žádoucí není. Je dobré tam zachovat prostě nějaké to profesní dekorum. Měli jsme jednu klientku, starší dáma, která se na Kubánském náměstí rozhodla, že si teda zrekonstruuje, bude to její poslední rekonstrukce.
a že si zrekonstruuje svůj byt a tam jsme se strašně těšili na kontrolní dny, protože vždycky na každém kontrolním dnu jsme měli chlebíčky. A zpravidla tam bylo vždycky pro kluky přinesla nějaký pivo, ale to samozřejmě kluci mají zakázaný pít na stavbě, takže pivo jsme nechali, ale na chlebíčky jsme se vždycky těšili. Ale to zase se nevylučuje. To já teda musím říct, že svoje řemeslníky a dodavatele také ráda hýčkám. A často, když jedu na kontrolní dny, tak se stavím někde, přinesu jim kávu, protože většinou, když se staví, tak tam žádná kuchyně není, že aby si uvařili třeba svoji. Takže často taky nosím kávu a nějaký koláče nebo něco. To se jako nevylučuje. Jo? To samozřejmě nějaká jakoby, taková hospitality a prostě taková jakoby, příjemná atmosféra samozřejmě je v pořádku. To jo, to určitě, to mám taky ráda. No. To je dobře. To si myslím, že by tak mělo být, protože přece jenom s tou stavební firmou člověk jako tráví docela hodně času, jo, vlastně jako jako ono to trvá, že jo. Jako jsou teda extrémy, kdy jsme třeba opravdu dělali rekonstrukci v rekordním čase teda, a to už bylo docela hodně dávno, ale zvládli jsme jako to, ale teďka určitě ty lhůty samozřejmě se prodlužují jako hlavně kvůli těm materiálům, že jo, a samozřejmě často i kvůli tomu, že nejsou lidé, no. U nás průměrná rekonstrukce bytu trvá kolem 3 měsíců. Vlastně ty základní stavební práce jsme schopni zvládnout zhruba za měsíc a půl až za 2 měsíce. Tím myslím prostě zbourat celý byt, natáhnout elektriku, udělat podlahy, udělat povrchy stěn, koupelny, interiérové dveře. Často děláme i kuchyňské linky, pak ale nás ty klienti opouští, protože i když jim jsme schopni nabídnout ten full service až do kytičky ve vázičce, tak ty klienti mají pocit, že v případě, že si to pak budou zařizovat potom sami, takže na tom jako ušetří. To tak není, protože my máme se všemi nasmluvané podmínky a můžeme poskytnout daleko větší slevy, třeba než kde jaký dodavatel potom interiérového vybavení nějakých nábytků, stolů, židlí a tak dál. No. Protože my samozřejmě nemáme ty showroomy, nemáme ty prodavače, nemáme celou řadu těchto konstantních nákladů, který prostě musíme potom promítat do toho našeho zisku, aby jsme měli prostě marži, ze které to všechno můžeme zaplatit. Takže samozřejmě i tyto služby těm klientům nabízíme, ale řekněme, že ta průměrná doba té realizace je zhruba kolem jako těch 2 až 3 měsíců, ve kterých se to dá zrealizovat. Ale předtím je fáze vlastně toho návrhu a té kalkulace, což je dejme tomu třeba další 3 měsíce. Znamená, že ta nejkratší zakázka s klientem je 6 měsíců. A i my se snažíme si vybírat klienty takový, aby jsme věděli, že vlastně s tím daným člověkem chceme těch 6 měsíců strávit. A že vlastně si to chceme vzájemně udělat jako hezký, příjemný a pohodový. A dneska ta situace na trhu je taková, že ty stavební firmy nejsou, a zejména nejsou na ty malé zakázky. Každá stavební firma chce dělat velké zakázky, protože tam samozřejmě víc peněz a je to jako daleko jednodušší. Rozběhnete roční stavbu a ona vám pak běží a pak vlastně ji finišujete. Když to u těch rekonstrukcí bytů je to tak, že vlastně vy tu stavbu zahájíte, tak už ji vlastně finišujete. Takže ty rekonstrukce jsou jako daleko náročnější. My jsme nějak ve firmě vymysleli nějaký systém, jakým způsobem to celé realizujeme. Máme 10 projektových manažerů, máme 8 stavby vedoucích, 12 architektů a běží nám kolem 30 staveb souběžně a nějak to funguje. Občas se objeví nějaký problém, ale vždycky s každým problémem se poperem a vyřešíme ho. A jestli jsme jakoby o něco později někde, tak prostě to nejsou to žádné jakoby fatální nebo tristní zpoždění a pravidla za to může současná situace, která je daná vlastně nedostupností materiálů nebo prostě nějakých zdrojů nebo subdodavatelů nebo tak, čímž bych vlastně chtěl i omluvit vlastně jako všechny stavební firmy, které tady momentálně na trhu jsou, protože to nemáme to jednoduché a skutečně to doběhnout v nějakém tom požadovaném čase a požadované ceně, tak v tomto turbulentním prostředí jako není úplně jako jednoduché. Takže je potřeba s tímto počítat, je potřeba prostě
ať už prostě kdokoliv dělá s náma nebo s kýmkoliv jiným, to prostě připravit si tu rezervu, že prostě ten termín nemusí být dodržený a nemusí být, cena by měla být dodržená, ale s těmi termíny může se objevit a zejména u rekonstrukcí prostě objeví se nějaký nepředpokládaný problém. Nemáme laserové oči, nevidíme pod zdi, nevidíme prostě, co v tom bytě prostě je, dokud to prostě nezbouráme a neobjeví se prostě všechno. Takže... A to není jenom to, ale teď si vezměte, že třeba se může stát, že třeba vám tři pracovníci onemocní, jako na 14 dní, na 3 týdny, jo? Nebo mají covid nebo něco, jo? Takže jako a najednou vlastně to, že nemáte tři lidi, tak jako může opravdu taky způsobit to zpoždění, jo? Takže samozřejmě není to určitě jenom do obrovský problém v covidu byl třeba s truhlářema, protože truhláři, kteří se kterými děláme, tak jsou to většinou menší truhlářské dílny, aby jsme prostě byli schopni nabídnout nějakou rozumnou cenu a nebylo to prostě něco úplně jako předraženého. No a ty truhláři, tak tam jeden dostal covid a normálně si to předali úplně všichni a lehli nám na měsíc. Jo. A samozřejmě oni ty dílny, jak mají nasmluvané zakázky, tak oni potom vlastně se dostali do skluzu a oni nejsou schopni ten skluz dohnat. Takže vlastně v loňském roce, vlastně rok a dva roky zpátky, vlastně truhláři jako permanentně jako 3-4 měsíce jako zpoždění, vůbec jako nebyl žádný problém. Takže... No, přesně tak to chci říct, protože mám samozřejmě úplně stejnou zkušenost jako zvlášť s truhláři, kde prostě jako oni to nemají jak nahnat, jo. Já musím říct, že jako i já mám problém, protože my jsme měli covid letos dvakrát, prostě potom děti nějaké úrazy, tohle, pak zase nějaká nemoc, tohle, no jako já jsem to spočítala od začátku roku 6 týdnů, vlastně mám skluz v práci, jo. Mm-hmm. Jako to se prostě není možné vůbec jakoby někde nahnat, jo? Takže samozřejmě, že ta zpoždění vznikají. Já jenom apeluji tedy na všechny, kdo něco, cokoliv zařizují v dnešní době. Opravdu buďte trpěliví, buďte jakoby tolerantní k sobě navzájem, mezi dodavateli, mezi klienty, protože ta doba je taková, jaká je. Buďme rádi, že máme ve finále střechu nad hlavou, že máme teplou vodu, že máme kde bydlet, třeba když se nám teda rekonstruuje ten byt, když se to prostě o měsíc protáhne, bude to stát peníze, samozřejmě nebude to nám to stát naštěstí. Čistý život. Jo, takže já tady apeluju, abychom opravdu byli k sobě tolerantní, protože tyhle ty věci se stávají a nedá se s tím jako úplně nic moc dělat. No. Leoši, už jsme tady docela dlouho, tak já bych se vás možná, já samozřejmě dám všechny odkazy na vás pod všechna vysílání, takže určitě budou mít diváci možnost vás kontaktovat a já se vás této chvíli chci zeptat, co byste třeba poradil někomu, kdo teda se letos nebo příští rok plánuje stavět, má do toho jít, nemá, jestli jakoby zvažuje, protože je takhle, já, co jsem slyšela, tak mi přijde, že v druhé půlce roku by se mělo právě ta situace poněkud uklidnit. Slyšela jsem, že snad jakoby ty úplně spožděné dodávky cihel a tak dále byly způsobené i tím, že si lidé objednávali jakoby dopředu ten materiál, protože právě věděli, že jsou dodací lhuty jakoby dlouhé. Můžou se na tuto situaci, když budou chtít stavět třeba v druhé půlce letošního roku, příští rok, můžou se na to tedy nějak připravit lépe, nebo co by mohli udělat jinak? Tím, že bylo málo stavebního materiálu, tak velké stavební firmy typu Skanska, typu Metrostav, tak vlastně si zablokovali veškerý stavební materiál. Máme jednu velkou stavbu na Bořivojoví, kde pro pána, který postavil Palladium, rekonstruujeme činžovní dům. Potřebujeme tam spoustu ocele. Ocel nebyla dostupná a vlastně na jednom velkou obchodu se nám podařilo víceméně přebrat dodávku, kterou měl zablokovanou Metrostav a podařilo se nám teda část té jejich ocele jako si vzít pro sebe, protože jinak bychom jako neměli z čeho stavět. Takže i toto se teda na tom trhu děje. Co se týká té predikce, očekává se, že v druhé polovině roku přijde nějaká recese, čekáme, že v září, a je to v souvislosti teda s inflací a se zvýšenými úrokovými sazbami, takže že by mohlo dojít vlastně k takovému tomu ochlazení. To, jak se to projeví, jako ve skutečnosti těžko, nikdo nemáme křišťálovou kouli a nikdo nejsme schopný říct, jako jestli ta cena bude vyšší, nižší. V případě, že někdo chce stavět a nespěchá na to, Počkal bych do září, co vlastně udělá trh. V případě, že někdo potřebuje nutně stavět nebo potřebuje rekonstruovat, tak samozřejmě mu nic nezbývá. A moje predikce je taková, že ke zlevnění nedojde.
a zejména ne u kvalitních stavebních firm nebo u kvalitních dodavatelů. V případě, že to by bylo k nějakému významnému zlevnění, tak to budou pravděpodobně nějaké subjekty, kteří to mají špatné reference nebo nemají dobré, nebo s nimi nejsou dobré, prostě nejsou s nimi dobré zkušenosti, nemají tolik práce, prostě dobrých řemeslníků je málo a ty vždycky prostě tu svoji cenu budou mít. A neočekáváme, že by mělo momentálně docházet k nějakému dramatickému zdražování. Myslím si, že spíš to bude jednodušší s tou dostupností materiálů a zdrojů a že vlastně ty stavby by mohly jako lépe rychleji odsýpat. Co se týká k tomu vašemu dotazu, jako jestli stavět teď, anebo jestli prostě stavět jako později, vidíte, co s cenama dělá, co dělá plyn, co dělají pohonné hmoty. Všechno na ty stavby musíme vozit. Všichni do těchto aut musíme tankovat nějaký benzín nebo nějakou naftu. Ty ceny jsou prostě teď v té úrovni a v té výši, ve které jsou. Neočekává se, že by došlo k nějakému jakoby dramatickému zlevnění jako v několika následujících dnech a týdnech. A samozřejmě všechny ty zdroje, tak ty se nám propisují s určitou setrvačností do těch nabídkových cen, protože čím turbulentnější prostředí je, tím větší si musíme dělat ve rezervy. A samozřejmě ty rezervy se nám propisují potom do těch výstupních cen, které samozřejmě těm klientům dáváme, předkládáme. Jestli chcete stavět a chcete znát jako nějaký můj osobní názor, tak si nemyslím, že nějaké vyčkávání jako přinese nějakou úsporu. Spíš si myslím, že to bude naopak. Tak s tím úplně souhlasím, já teda na to mám úplně stejný názor, protože vím samozřejmě i ze zkušeností ze zahraničí s tím, kolik tam se platí za řemesla a tak dále, takže a tím, že vlastně v podstatě v řemesle ubývají lidé, tak jakoby vím, že samozřejmě ta cena i těch prací řemeslných se bude zvyšovat nadále. To znamená, já teda také souhlasím a rozhodně bych doporučila, pokud plánujete stavět, tak je opravdu člověk se musí smířit s tím, jaká je situace, zhodnotit svoje možnosti, případně udělat nějaké změny v projektu, jo, a vlastně v podstatě jako nevyčkávat, no, minimálně ne, rozhodně s tou přípravou. A s tím samozřejmě souvisí to, že vás srdečně zvu do Akademie útulného domova, nebo se můžete samozřejmě přidat na čekací list mého kurzu Útulný domov krok za krokem, který bude zase začínat na podzim, další běh. Můžete to udělat na mé webové stránce www.bydlelepe.cz a nahoře v menu najdete kurzy a akademie. Leoši, já vám strašně moc děkuji za dnešní rozhovor. My jsme to trošku protáhli, ale já si myslím, že to bylo k dobru věci, protože jsme mluvili opravdu o zásadních a důležitých věcech, si myslím, které prostě divákům naprosto pomohou v tom, aby se mohli lépe orientovat, aby se mohli rozhodnout, jestli tedy spolupracovat i na přípravě s odborníkem, nebo si to nějakým způsobem řešit sami a potom třeba bohužel zaplatit třeba více za nějaké více práce. Takže za mě to bylo velice přínosné. Já moc děkuju, Leoši. Také děkuju za pozvání. Takže se mějte krásně a my se uvidíme zase příští pondělí u dalšího rozhovoru. Tak mějte se, nashledanou.